obce, rodiny a někdy i celá města. Takové tajemství může nést každý z nás. No, Jamesy, mně se do té školy dneska ale vůbec nechce. A víš ty co, mně taky ne. Tak co kdybychom šli k rybníku, co říkáš? No, skvělý nápad, konečně zaše nějaký dobrodružství. Tak jo, tak pojď, ať nás nikdo nevidí. Pojď, padáme. Jesse, Jamesy, kam jdete? Škola je tímhle směrem. Víš, tati, mě se udělalo špatně od žaludku, víš? No a mě začíná zas bolet hlava. A včera to bylo opačně, že? Táto... Tati... Tak, haló, do školy! Kluci, tak kolikrát to mám ještě opakovat? Ať už jste vevnitř. Dneska si napíšeme diktát. Dobrý den, paní Quinnová. Slečna Quinnová. A Rogere, když vás tu tak vidím, po vyučování se za mnou stavte. Potřebuji se s vámi promluvit. Jistě, paní Quinnová. Slečna Quinnová. A, tak. A, šerife. Zdravím, chlapi. Dneska jsme skončili o něco dřív, tak co? Dáme večer karty. Karty proč ne? A dneska večer vyhraju já. To se ještě uvidí, Joe. To hej, se uvidí. Kdo si chce vydělávat $100? Já to věděl. Sluj. A podívejte se na Podkovi, nějak nám tu zazvonit. A dejte jim vodu. Dneska makali. Tak víš. Zdravíčko. Krásné ráno. Reverend, chceme to omluvit. Včera jsme nebyli s chlapama v kostele. Aha, tak kdyby bylo nějakých pár dolarů, víte, na kostel, na střechu, zatéká nám na opravu, co? Určitě. Něco, třikrát poprosím, čtyřikrát třeba. Dáte si ještě jeden s námi, ne? Ano. Konečně konec. No to byla zase nuda. A ten test, to bude zase doma CRS. Jamesy, Jesse, domů. Jistě máte úkoly. Už zase. Rogere, na slovíčko. Jistě, paní Quinnová. Slečna Quinnová. Samozřejmě. Tak podívejte, takhle by to s těmi vašimi chlapci už opravdu dál nešlo. Jak dlouho ještě budou chodit do té čtvrté třídy? Už je to 6 let v řadě. Ale slečno, to snad záleží na vás. No, zázrak prostě neudělám. A od té doby je všechno na mě. To mě opravdu mrzí, ale máte 2 kluky, tak se starejte. Jenže já nevím, co víc bych pro to mohl dělat. Tak mohla bych vám nabídnout nějaké to doučování, ale zadarmo to rozhodně nebude. No, do vzdělání by se mělo investovat. To by jeden mohl být advokát a druhý třeba doktor. Víte co, slečno, pozvu vás na kávu a později to všechno probereme. Tak dobrá. No nic, jdeme. Ahoj, Rebeko. Je, nazdar, Banko. Ahoj, Becky. Jaká byla cesta? Dlouhá. Tak aspoň, že jste tady. To jsem vás nečekal, ale když vás vidím, v ohradě jsem viděl krásné tele. Myslíš toho Míčka? No toho Míčka, nebude na prdej. Frejku, domluvíme se a dáme ti vědět.
Dobrá, však víte, kde bydlíme. Andrew, Franku, minulý týden ti strhla ta puma nějaké do tele, ne? Jo, že dokonce. No, nám tak už asi 4 a... No dneska poslední den, víme, kde je? No výborně, chlapi, díky. Zdravíčko, Rogere. Zdravím, Andrew. Dobrý den, šerife. Emily, Kate. Rogere, chtěl bych od tebe koupit jeden pozemek. A o který máš zájem? Máme zájem o tu pastvinu, kudy protéká řeka. To je pěkný kus země. To teda. Ale nebude levnej. Počítám takových 70 000. To je dost. No, jeďte se tam podívat, jestli to za to opravdu stojí. Dobře, Andrew, hned jsme zpátky. Já ustavím koně a jsem hned tady. Mohla bych vás pozvat na něco dobrého k pití? To nikdy neodmítnu. Výborně, alespoň můžeme trochu probrat ten obchod. Co máš na srdci, Rebeko? No, znám vás celý svůj život a vím, že jste rozumný muž. Popravdě i tak trochu doufám, že pochopíte, že 70 000 je pro nás opravdu moc, to my nemáme. Můžeme vám nabídnout tak 45, ale za to na ruku. Co vy na to? Říkáš 45 000. Vzal jsem už vašeho otce. Městu dodáváte muže, maso, vejce a další věci. To je pravda. Víš co, Rebeko? Když mi nedodávky pro město dáte exkluzivní smlouvu, tak vám to za těch 45 nechá. No tak to je výborné. Tak si na to rovnou plácneme, podepíšeme to a taky se napijem. Co vy na to? Tak na ty dobré vztahy? Na ty obchodní. Výborně. Jamesy, pojďte sem. Co se děje, táto? Co zase? Víte, jak mám v pracovně ten trezor? Tak. V horní polici jsou pozemkové listiny. Ty mi přinesete. Dobrá. Ty, Jesse? No? Čemu to může potřebovat? Netuším, ale ukáž. Odemknu to. Proberem ten obchod. Myslím, že obchod už máme vyřešit. Ale... No. 45 a pastviny jsou naše. Za 45? To nám holky neuvěří. Pojď se posadit, Andrew. To víš, Andrew, kdysi mi patřilo celý údolí. Tak pozemků mám ještě dost. Tak na zdraví. Na zdraví. Ty, Jesse? No? Vem to tátovi. To je ono. Jasně. Tati? Tati? Ano, Jesse. Tady Tomáš. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Teda, ti chlapci rostou jako z vody. Ten čas tak letí. Rebeko, Rebeko, moc mi po nich nekoukej, ti budou studovat. Koukej, co jsem tam našel. No, co to je? No, vypadá to jako nějaká mapa. Páne jo, a vidíš ten křížek? Tam určitě bude nějaký poklad. Máš pravdu, to jako v té knižce o pirátech. A teď něco napadlo. Co kdybychom to společně vykopali? No, to bude dobrodružství. Tak pojď, tak jdeme, běžíme. A, kupci, co pak se děje? Ale, náš táta se po vás cháněl. Šerif? No. A nevíte, co potřebuje? Jo, to my nevíme. No dobrá, já za ní zajdu. Tak, ještě probereme tu oslost. 50 kilo hovězího, ale jistě. A kdy bude, vždyť to se vždycky prodá. Výborně. A hejlky. Tak jsme se, Andrew. Tak co na to říkáte? Ty pozemky jsou přesně to, co jsme hledali. Díky řece budeme mít méně práce. A dokonce je tam dostatek pastvy pro dalších 10-20 kusů rybitka navíc. Ale 70, to už je moc. Tak teď se podržte. Rebeka,
A která to domluvila za 45. Za 45, to není možné, ale opravdu. To už je doba to oslavit, ne? Pojďte, holky. Napijem se. Lucy, Dine, jste tady někde? A, ah, tady. Vemte ty koně, prosím, dostali. Děkujeme, šerife. Díky. Tak, na pastviny? A na dobytek. Viktore, co já mám společného s tvým? My jsme zase celý den na sluníčku, viď? No. Dodržuj pitný režim, alo. No, já myslím, že po takovém obchodě to bych chtěl na nějakou oslavu. Tak co? Kde je tady nejlepší pistolník? Nejlepší pistolník by přece měl být šerif. Ale co takhle si vsadit? Která z nich je nejlepší? Já bych řekl, že Emil. Jasně, ne Emily. Jistě, otče. Andrew. Viktore? Na Rebeku. Dobře. Tak bacha, holky. Ukážu vám, jak se to dělá. No, páně. Dobrý. Dobře. Dobrý, ale kdo se střelí tohle? A kde vyhrává? Ani tohle, tohle bych tam... Napadá vás to stejný, co mě? Prosím, pliš. Já jsem... Tyjo, Andrew, jsteš nějaký mokrej. No ale... Je to hrozně těžký. Víš co? Vrať mu to, ať se toho nevšimne. Rychle, dobře. Co? Krumpáč i s lopatou? No, ono se vážně hodně svítilo. Já to radši schovám, než to vážně někdo ukradne. Pojď, stručí jste! Chlapci, pojďte se, pojďte. Pozdrav pánu. Jež to pánu. Neslíbili jste mi něco? No zítra je oslava svatého Jiří v kostele a... Vytrhá ten plevel na hřbitově. Kdy to bude? Odpoledne. Panečko, to je ale truhla, co? To mě asi je, co myslíš? No, asi nějaký velký poklad. No jo, počkej, ale... Jak ji otevřeme, je tady zámek. Počkej, vždyť táta má na krku klíč, ten bude určitě od toho. Myslíš? No jasně. No já nevím. Pod stůl! Samozřejmě, i ty domácí úkoly budou dělat pravidelně. Tak, myslím, že máme všechno domluveno. Prosím? Jesse, Jamesy, oběd je na plotně. Alo, v domu. Už jdeme. Dobrý den, paní Quinnová. Slečno. Naschledanou, slečno. Dobře? Tak si myslím, že vy a slečna Quinnová, co? Myslíte, reverende? No to ukáže čas. Viktore, stalo se něco? Ne, nic. Pojď, dáme si spolu skleničku. Tak a má to za sebou, mrcha jedna. Viděl jsi tu přesnou ránu na takovou dálku? To ti řeknu, Franku, na takovou dálku, krásná rána. No ale kdyby ho tady mladého pes nevyhrál na strom, tak ho netrafím. No, no. Jo, a jinak dobrá práce s tím dobytkem. A toho býka jak schydl za rohy a povalil. O, no, to bylo co? Ty na mladovice. No jo, jen ty jsi nejmladší, tak to děláš zatím ty. Až seženeme tak... někoho mladšího, tak to bude dělat on. Máme někoho? Nemáme. Jo. Tak, Franku, co je? Podívej, co jsem tam našel. Co je to? Nevím.
Proboha, a sakra. Tohle ne. Na. Šerife na slovíčko, pojď. Co se děje, Franku? Potřebuju s tebou mluvit. Co dělá tohle venku? Proboha, to nemělo nikdy přijít na denní světlo. No já, ale... Kde jsi to vzal? To je snad jedno, je to venku. Uvědomuje si to? No jistě. Tenkrát s tvým bratrem jsme udělali ten vlak s těma penězma, ale... Ten byl dobrý. Tady nějaký metod. Je, jako kdyby tady někdo umřel, tak to rozprovodí. Rože? Rože, jsi v pořádku? Nechceš se vyspovídat? Co se děje? Nic, Emily, nic. Ale no tak, Roger, já vidím, že s vámi něco není v pořádku. Řekl jsem, že všechno je v pořádku. Pojďte sem. Co se děje tam? Ano, tati. Půjdete domů a spálíte všechny naše věci. Musíme pryč. Cože? Ale... Řekl jsem, běžte! Rozumíš tomu, Jessie? Ne. Kam jedou? Proč se baví? Svůj. Vemte někdo ty kuněk, čertu. Není to tam. Někdo. Hej, kde to bylo? U baru. U baru. Dneska někdo u baru. Přijel do města. Odjel. Zvonáci, proč se říká rychle? Počkej. Andrew koupil ten pozemek. Cože? Andrew, můžeš na chvilku? Vlastně, Franku. Tak vy jste koupili dneska tenhle pozemek? Jo, přesně ten. Jak vám pro to taká řekla? Proč jste to kupovali? No, je tam dobrá pastva. Může mít víc dobytka. Budou lepší obchody. Andrew, jak dlouho mě známe? No, znáš mě od děcka. 20 let? 20 let. A ty si myslíš teď, že nás o všechno připravíš? O čem to mluvíš, Franku? Andrew, vrátíš mi to a zůstane všechno při staré. Ale my jsme podepsali smlouvu, ještě jsem Rogerovi nedal ani peníze. Ale Franku, to... Co to? Jak to řešit musí? Budeš to ty? Asi těžko. Ty asi vůbec nechápeš, že nám jde o krk. Pověz si nás, chápeš to? Těžko. Andrew, kde to je? Ale o čem to mluvíš, Franku? Kam jste to poslali? Ale co? Kam jste to poslali? Ty pan, kde to je, kvůle, to přece nemusíš? Ne. Jsi ty prašelý, co vás chceš? Co ti nejde o peníze? Tady nejde o peníze. Franku, je tohle to nutný? Ono je to asi jedno. Pokud sem jednou, tak nás postřílí a psi. Kde to je? Kde to je, Andrew? Dobrá. Jedna. Dva. Ne! Nechte hlíde na kolena. Nám za to nic nemůže. To my jsme vzali tu mapu a vykopali ten poklad. Pro Boha. Vy dva? Všechno je jinak zase. Co mě ho? Otevřeli jste to? Ne. To je dobře. A teď? Kde to je? Tato! Tati! Paráda. Šerife! Deset let to hlídal. Výborně. Ale nemůžeš to schovat trošičku líp? A karty večer platí? Jistě, Franku. Platí. Omlouvám se.
životy nás všech. Mnohokrát vám děkujeme za váš potlesk. Díky!